To je hezký, že si pustím hudbu ve videu, ale já bych si ho chtěl pustit na tomhle kazeťáku. A proto si ho teď opravíme. Je to kazeťák Vesna, takže Vesna je ukrajinský jaro, takže jaro je tu. Výrobek zaporožské firmy Iskra. Ukrajinský kazeťák, ten ještě nemám. Když už mám Oreandu a ta je vyrobená na Krymu a to je takový, ten Krym je takový sporný, no. Tak to já nevím, jestli je to ukrajinský, nebo ne. Je to prostě z Krymu. Zadek vypadá teda nic moc, jako chybí kryt. Špinavý jak prase. Byl šroubky, je to rozšroubovaný. Prodejce na Aukru říkal, že jsou tam nějaký potrhaný dráty a je to rozvrtaný, tak se děsím toho, co uvidím. No, je to takový zvláštní stroj. Je to v podstatě plnohodnotný stolní magnetofon stereofonní v převlečení za přenosného maňáka. Chybí to pružina. Tady chybí taky krytka pastela. Bude s tím hodně práce, ale bude to hezký kazeťák. Konflíky všechny jsou. Jdem se pustit do díla. Já na to ani nedošáhnu. Já mám teď novou kameru, jenomže tam má takový úzký záběr, že to musí mít kilometr od toho. A pak na to nedošáhnu. Jdem se podívat, co za úklady a protivenství si na nás přichystal tento přístroj. Teď mi to spadne na zem a bude konec videa. Ty vole. Tak tady chybělo taky šroubky. Někdo z toho vytěžil šroubky a vyrobil si z nich vrtulník. No a vypadá to, že tam je všechno. Co tam mám strčit, aby to nespadlo na zem? Tady jsou, toto jsou jenom dráty od těch baterek, ne? Tak asi to jsou jediný urvaný dráty, tak to je v pohodě. To je dobrý. No, to jsem nezažil. Tady je ta dobrá dvousetrvačníková mechanika, dokonce i s autostopem. To je super. To je to blbě to. Hustý. Tady jsou všechny ty dolby, sovětský dolby. Od šumovač a co tam je ještě?
samočinný řízení zaznamové úrovně. Má to hezký reprák, velký, s velkým magnetem. Takže by to mohlo mít i nějaký výkon. Já bych se normálně nebál to vyzkoušet. Vypadá to, že tam všechno je. Baterky nepotřebujeme. Máme trafo. A i motorek tady je. Jenom se netočí. Točí se stuha. Je to ten obyčejný motorek, nebo ten, jak z něj leze 20 drátů? Jo, je to ten. Je to ten krokový motorek, jak to má ten třífázový generátor tady. Hustý. To jsem chtěl ještě zažít, než umřu, takový motorek. Ten má, tuším, i kuličkový ložiska dokonce v tom. Pokud se napletu. Já tam dám řemínky. Proč tam nejsou řemínky? Někdo to šrouboval, ale řemínky tam nedal. Kde mám ty řemínky pro ty zakázkové opravy? Tady. Dám tam řemínky nový. Tady tenhle vypadá jako přesně úplně na to. Tady. Si dělám srandu. Dám tam. Tam je to takhle. Nevím, proč ten motor nedali sem, nemuseli tady dělat tady tu kletku. V jiných kazeťácích to měli, asi se jim tam nevešel motor, tak ho dali pryč. Takže toto jsou správní řemínky do vesny. A hlavní průměr 115, vedlejší průměr 60. A ještě tam řemínek na počítadlo, to budu muset ještě vypátrat. Ale to tam nějaký dám. To může být i čínský na počítadle, co není tak důležitý. Ale tady ten hlavní. Ten musí být přesný. Protože já na tom budu chtět nahrávat taky. Cvaká to. Není to slyšet, ale cvaká to, je to dobrý. Setračníky jsou v pořádku, nejsou popraskaný. To jsou rád. Mám jeden kazeťák s touhle mechanikou a jsou tam popraskaný ty setračníky. Tak proto to zmiňuju. No tyjo. To nasazování plochých řemínků, to je tak úžasné. No a i by mohl být kratší, jako. Ale snad to. Snad ten motorek pojede, on vůbec nechce spolupracovat. Zapínám. Bručí to? Ručičkový měřidlo reaguje. Zadřený motorek. A tady chybí ten čudlík. To je blbý, bez toho to nepůjde. Zkusíme to takhle. Má snahu, ale je to moc slabý. Nebudu ho trápit, ať to nespálím. Odkud? Zasilovač žije. To je zdroj, asi toto je zasilovač.
Tak v hrozném stavu. A pojistka nám vyskočila. Takže to je ten jejich systém. Pojistkovýho pouzdra. Krásný. A tam je zámek. Nebo ne zámek, ale klíč. Je tam klíč. Ke štěstí. Tady. Tady to ani jinak nejde. Takže. Máme venku první desku. Je to samý mikropočítač, mikroprocesor, mikročip. Má to elektronické přepínání, reprodukce, záznam. To je hezký. Trochu mi to připomíná ten stolní magnetofon Wilma, jak jsem ho kdysi opravoval taky. Ten funguje do dneška. Ten je dobrý. Všechny jsou K157. No co tam nedrží? Tak to je ten zesilovač, jo? Tam bude integráč taky. Super! Všechno naházet na zem a je od toho pokoj aspoň. Tam bude nějaká sovětská MBA810. Modulární konstrukce. Zde máme konektor číslo 15. Tak. Usměrňovací můstek, stabilizátor, regulátor. Asi je to sofistikovaný. Tady je KT815. Pěkný. Tady pak nastavím to správný napětí. A máme pružinu. To je asi z těch dvířek, co tam plandají. Tak na čem to drží ještě? Na čem ještě? Na ničem. Transformátor. S doutnavkou. Doutnavka? Nevšiml jsem si, jestli funguje nebo ne. Asi jo. Takže rok výroby 83. Spínač. Baterky, síť. Nechybělo tam ty čudlíky, tam jsou jenom díry. Ale vypadá funkčně, jinak. Asi to tak má být. A to je konektor číslo 8. Máme venku mechaniku. Plech tady plandá nějak divně. Toto tam být nemá, tady ta nálepka. Hlavu to má brk mazací, teda kombinovaná maďarská hlava. A je ta docela. To je ta sama, co je v magnetofonu Vega 328. A tam to hezky přehrává a i nahrává, takže s ní nemám problém vůbec. Viděl bych tam radši nějakou sovětskou, třeba hlavu maják. Ale nevadí, hlavně, že tam není celá mechanika z toho Maďarska. Vidíte, toto je vypínač paměti, a i paměť to má. Tady je ten slavný motorek krokovej. S tím
napájecím tímhle tady. Budu vyměňovat 150 kondenzátorů. Třífázový budič motorku. Motorek samozřejmě budu rozebírat, když je za tuhlej. Pokračujeme tímhle. To by mohl být oscilátor, ani třeba. Zase K157. To bude nějaký to potlačení šumu možná. Nevím, jestli je to kompandér, anebo to je jenom prostě potlačí šum a hotovo. To se musí víc kohoušet. Druhý kanál. To už je tady všechno stereo. Jenom ten výkonový zesilovač byl monofonní. Toto je... Není to tam přeházení ty desky. To budu muset zkontrolovat. To je druhá deska. Ne, to je něco jiného. Zase K157. Integráč. Další. Ty kondenzátory vypadají úplně vytekle. Ale možná je to jenom lak, protože je to celý nějaký přelakovaný. Celý je to přelakovaný a vypadá to hezky. Vypadá to hezky. Tady jsou nějaký propojky. Další mikročipy. Korekce ještě. Sundali jsme knoflíky, ještě sundáme knoflíky. To nejde. Jde to. Moc násilí na to nevyvím, jinak bych to stahoval strunou. Jde to celkem v pohodě. Ale tenhle nejde. A je to tam zatím. Jak to tam drží? Nijak. To bude přišroubovaný, jo. Tak to určitě. Potenciometry. Taky jsou tam dva tranzistory, 83 rok. Připojeno k reproduktoru. Ne, to má jenom společný konektor. Že by to bylo jméno a datum toho, kdo to kontroloval. Reproduktor. Deska s ledkama pro indikaci špiček a vedle nich jsou žárovky pro osvětlení ručičkových V-metrů. To je taková vtipná deska. No. A byl tam mikrofon?
Já jsem si nevšiml mikrofonu, že bych ho z toho vyndával. Z toho zase někdo vyraboval mikrofon. Aha, tady je mikrofon, já jsem ho vytáhl s tou deskou. Takže to máme komplet. Chybí nám jenom ty dva kryty. To se dá nějak pořešit. Ještě sunám madlo a bude rozborka u konce. Tak. To se taky musí přelakovat, to má být černý celý. To je nějaký rozlisovaný jenom. Ale moc rozlisovaný to není. Tak tady máš pepíčku a poskládej si z toho kazeťák. Tak tady ty velký kondenzátory mám v plánu zrepasovat, aby se zachoval charakter historického zařízení. Zatím se neodlepila žádná ploška. Výjimečně jim to tam drží, ta měď na těch DPS-kách. Tak to je pozitivní. Tisíc mikro, 500 mikro... A teď nevím, který byl který. A jsou paralelně, nejsou. Super. Takže... Kde je 500? Máme 470. To tam asi vlaze, že jo? Tisíc. To se tam taky asi vleze. Tak to je dobrý. Tady v zesilovači vyměníme teplovodivou pastu. Tyhle integráče mám i náhradní, protože dřív, ještě jako děcko se mě těžilo z televizí, vždycky se někde válela v příkopě televize nebo někde v potoku. Tak jsem vždycky šel ze školy a povytahoval jsem z toho ty moduly, to bylo modulární vždycky. Strčil jsem je do aktovky a pokračoval jsem dom. To byla doba. Tak. Oni to tehdy dávali všude, do televizí a do rádií a všude. Ale já myslím, že tenhle bude dobrý integráč. Protože něco to dělalo.
Tak, polyuretán je pryč. A je to. Tak, rozpáral jsem si ruku, ale mám sadu dutých kondenzátorů. A to se vyplatí. Musím dávat bacha na polaritu, protože už jsem tam kdesi zase viděl, že na jedné straně je plusko na jedné straně, na druhé straně je plusko na druhé straně. A tady už se mi odlepil ložka, tak to je první, kterou jsem zatím to vybíral. Tak. To původním stavu. Myslím si, že v tomhle bodě se dá ještě mluvit o renovaci. Jinak by to bylo pozměňování a modifikace, modernizace a podobně. Díval jsem se na fotky na Google a mají tady být feritový jádra. Tady je vidět takový podezřele vyšroubovaný feritový jádra. A tady má být taky a není tam. Tak nevím, jako, co to má znamenat. A tady nevím. Transformátory. Je volný úplně. Se divím, že ho někdo nezlomil ještě. To stejně nemám kde vzít. Budu s tím muset experimentovat trošku. Teď jsem to úplně rozštával. Tady jsem viděl nějaký kondenzátory. Tady jsou normálně ty kondenzátory některý pomačkaný, jak kdyby to někdo tahal klešťama. Úplně pomačkaný. To tomu chtěl někdo zvýšit kapacitu nebo co? Tady tenhle taky. To už já cvičoval nějaký zlatokop, nebo co. Tady je jeden integráč a je to jakýsi pájený, to už někdo vyměňoval, nebo co taky. Ten vypadá úplně znepokojivě. No snad bude aspoň dobrý. Ale to přepájíme, to není tak hnusný. Teď se mi nedávno spálilo topné těleso tady v té páječce a i v odpájovačce zároveň. Tak jsem měl akci vyměnit si topné těleso ve všem, co najdeš. Ale přitom jsem je kupoval úplně v jinou dobu. Tady ta páječka vydržela 2 roky a to jsem ji ušetřil, skoro jsem ji nepoužíval. Používám trfopáječku normálně.
To je teda nic moc. Ale odpájovačku už mám tak 10 let nebo 8. Ta je na tom líp. Ale sehnal jsem to všechno na té emečku, takže dobrý. Každý topný těleso stojí 300. Jak to nesplňuje estetické standardy, tak to nemá smysl. To je určitě zrovna čip, který nemám náhradní. Musím najít, co to je zač. Nějaký předzesilovač asi. Tak. To lepší. Co to je? K157UD2. Tak se podíváme, co to je. To mě čeká možná tady toto. A duální operační zesilovač. Operační zesilovač nějaký mám. Potenciometry zatím prostříkám jenom. Pokud budu pořád blbnout, tak je rozeberu a vyčistím invazivně. Poslední deska, kde je potřeba vyměnit kondenzátory. Oh, kapitáne, máme problém. Někdo nám ukradl tranzistor. Co s tím provedeme, kapitáne? Je to nejasné, právě provádíme analýzu. A ještě tam odlepil plošku. Hovado. Zabiju tě, chceš? A dva tam chybějou, nebo? To není použitý, ten druhý. Tady z toho vede drát a taky tam není drát, ten není použitý, ale tady ještě zbytek nožičky. Emitor báze. Emitor. Co? Je to tranzistor, ne? Emitor. Báze. Ježišmarja. Se musím podívat, co to tam má být. Do schématu. No, našel jsem video nějakého týpka na YouTube, nějakého zlatokopa dezintegrátora, jak tam do toho klepe šroubovákem. Asi se mu to líbilo, nejspíš, že to je lukrativní součástka. No a je tam přesně vidět, že to je ten tranzistor, co byl i v tom zdroji, KT815. Je to tam použitý několikrát jako takový univerzální NPN výkonový tranzistor. Takový jsem doma nenašel. Našel jsem KT942. Je to taky NPN, je to funkční, je to výkonový. Tak to tam zkusím dát. To je takový rozestup vývodů, že by se z toho jeden posral taky. Ani do zkoušečky se to nevejde.
To je celou krátký zase. Dobrý. Ostatní součástky vypadají v pořádku. Konektor je taky bez studeňáků. Na ostatních deskách byly studeňáky. Na těch konektorech. Všechno jsem to přepájel. Některé byly doslova vyrvaný úplně. Kondensatory. Že nechci kondenzátory aspoň půl roku vidět. Miliard kondenzátorů. Teď jsem dělal opravu stolního kazeťáku Aiva a to byla oproti tomuhle dětská hračka. A taky jsem tam měnil kondenzátory, protože byly zhnilý taky už. A tak to byl základní model. Tady byly i dva bipolární kondenzátory. Ty jsem naštěstí měl, protože když jsem si koupil omylem bipolární, tak teď jsem je konečně využil. To je složitý úplně. Já doufám, že tomu bude odpovídat uživatelský komfort a parametry a všechno. Tak asi to ukončím pro dnešek, a protože toho bude ještě hodně. A budeme pokračovat příště. Pokud se vám video líbilo, tak si dejte oplatek. Můžeme si pustit vesnu. Pustili jsme si vesnu.